Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o jednání v poslanecké sněmovně o manželství pro stejnopohlavní páry. Vrátím se k daňovému balíčku, představím vám bizarní plány aktivistů do budoucna a změny podmínek u hypoték a samozřejmě se i tentokrát nevyhnu několika zajímavým dvojím metrům. Jdeme na to! Začnu aktualitami z poslanecké sněmovny. A ta první byla taková nepolitická. Půjčil jsem totiž v poslanecké sněmovně handbike trenažér, aby jsme si trošičku zasportovali, zasoutěžili mezi jednotlivými poslaneckými kluby a zároveň i přispěli na dobré účely, na matky samoživitelky. Trochu jsem se bál, jak to dopadne. Nakonec, jak vidíte i třeba v tomto odkaze, na novinkách, tak se toho zúčastnilo docela dost poslanců. Vybralo se 80 500 korun. Tož na první pohled nemusí být tolik, ale zaplať pámbu za ty dary. Určitě bych aby abychom se k tomu někdy vrátili. A pokud jde o pořadí, tak nejvíce kilometrů za jednu hodinu najel Stán, my jsme byli na druhém místě a na třetím ODS. Jinak ten handbike trenažér, na kterém tedy jezdí, jinak lidé se zdravotním postižením, paraplegici, tak jsem ho i nadále nechal v poslanecké sněmovně pro zaměstnance, aby ho mohli využívat, takže to je jedna z mála takových aktivit, kde jsme vlastně všichni byli na jedné lodi, navzájem jsme spolu férově soutěžili. Druhá aktualita se týká manželství pro stejnopohlavní páry. Proběhlo a probíhá neustále první čtení, já jsem tam vystoupil, ten můj projev můžete najít na mém YouTube kanále, shrnu já jsem tam zmínil jednak to, že to je nepřesný vlastně název, protože se tomu říká manželství pro všechny. Není to pro všechny, je to pro stejno pohlavní páry. Nerozumím, proč se tomu tak brání, proč vlastně stejno pohlavní páry jsou všichni, když to tak není. Eh, druhou, druhou věc, kterou jsem tam zmínil, jsou průzkumy. Nám totiž, nás totiž bombardují tím, že většina obyvatel je pro manželství pro stejnopohlavní páry a proč my se tomu jako poslanci bráníme. No a tady já oponuji, že když my naopak jdeme vstříc průzkumu veřejného mínění, tak jsme nálepkováni, že jsme populisti. Jo, že říkáme a děláme to, co chce ulice. Jo, tak buď to platí nebo ne, ale selektivně. Tady se říjte průzkumy, ale tady se průzkumy už neříjte. Třetí nálepkování. Poslanec Exner ze stanu řekl hned na začátku té debaty, že kdo to nepodpoří, je rusofil. Čímž naštval i svoje koaliční poslance, své koleční partnery a kolegy, dokonce i ze vlastního klubu a takhle to přesně vidíte, jak to funguje. Kdybychom takovou nálepku dali my na té druhé straně, tak už by to bylo všude v médiích. Jo? Takhle v zásadě schválně se podívejte, jestli jste to někde vůbec zaznamenali. Za mě platí to, co já říkám od začátku, práva ano, manželství ne, nepojmenovávat to manželství, ponechat nám to partnerství bez toho slova registrované a narovnat všechna ta práva. Takový ten princip těch aktivistů, nikoli v té komunity, ale těch aktivistů, všechno nebo nic, povede k tomu, podle mě, že ta debata bude rozsáhlá a buď opravdu nebude na konci nic, a nebo na konci bude to, o čem já mluvím, že se narovnají ta práva, jenom jsme to už mohli udělat už před třemi lety. Tak, vrátíme se krátce i ke daňovému balíčku, jak já to nazývám, ne konzolidační, ale daňový. Zase jeden obrázek. Petr Fiala 14. května řekl ve vztahu k tomuto balíčku. Naše opatření jsou udělaná velmi promyšleně. Ministr financí na konci května už přiznává, možná jsme to nedomysleli. Balíček se může změnit. Vidíte, 14 dnů z něco, co je promyšlené, je že některé věci jsou nedomyšlené. A jeden krásný. Příklad i s obrázkem tady máte. To je, tuším, kafe Laté, podle mého názoru, nebo něco, něco podobného. Vidíte, že to mléko a ta smetana nahoře, nebo ta pěna, má DPH 12%, to kafe uprostřed 21%. Proč? Protože kafe jako nápoje byly v 21% sazbě, mléko jako potravina je ve 12% sazbě. Měsíc se tím zabývalo ministerstvo financí, aby to nakonec vyřešilo. Citace. Ministerstvo financí rozhodlo na základě celních sazebníků tak, že všechny nápoje, jejichž základem je káva a jsou doplněny mlékem, například cappuccino, kafe, latte, flat white a podobně budou v základní, tedy 21% Sazbě. Takže už víme, ten obrázek si můžete vlastně škrtnout. Zjednodušilo se to, všechno se zdraží, všechno bude v 21% sazbě. Jdeme dál. Mezitím vyšla informace, že v České republice došlo k největšímu poklesu reálných mest z celé Evropské unie. Vidíte ten obrázek? U nás minus 8,3% meziročně. Průměr Evropské unie je minus 2,9%. A takové třeba Maďarsko, které často dáváme za příklad negativního, jako negativní příklad, pardon, tak tam je pokles pouze o 0,3 e, Vidíte, že my jsme na tom zdaleka nejhůř dvojnásobně oproti druhému na pásce, což je Rakousko. Tolik jenom jakoby k tomu pořadí, protože si pamatuju, že takovéto takové srovnávače a takovéto pořadí současná koalice, bývalá opozice, dost často dělala u covidu. Tak já doufám, že snese sama tu kritiku, která dělala, když byla v opozici, v momentě, kdy je na tom Česká republika nejhůř. K dalším aktualitám patří... Další takový nápad, jak získat peníze od koncesionářů. To jsou ty, to jsou ty koncesionářské poplatky, které platíme v České, české televize a Českému rozhlasu. Samozřejmě ředitelé České televize a Českého rozhlasu chtějí zvýšit po několika letech. Například ředitel Českého rozhlasu Zavoral chce zvýšit 45-korunový poplatek o 15. To samé žádá i ředitel České televize. To je celkem jakoby, pochopitelné. Já s tím zatím v této chvíli nesouhlasím, ale uvidíme, pojďme bez kolem toho debatu, je tady inflace vyšší, náklady a tak dále. Na druhé straně bych já zase chtěl vidět i úspory na straně těch institucí. Co mě ale tady zaujalo je nápad, který mimo jiné třeba reprodukoval poslanec stanu Jan Lacina. Velká televizní novela by měla redefinovat televizní přijímače. Představte si, kromě televizoru by to měl být i telefon a počítač. To by rozšířilo počet domácností, které platí koncesionářské poplatky o zhruba 600 tisíc, jako další zdroj financování. To znamená, i ti, kteří nemají televizi, ale mají počítač nebo chytrý telefon, tak by platili koncesionářské poplatky, i přesto, že na českou televizi třeba nikdy nekoukají. Já dokonce bych řekl, že nepředpokládám, že kdo nemá televizi, no předpokládám, že kdo nemá televizi a má notebook nebo počítač, takže tam kouká na všechno možné, jenom ne na českou televizi. To je můj předpoklad. Férově musím tedy ale říct, takže s tímhle jsem třeba já už jako bytostně nesouhlasím. Férově musím říct, že ne všichni v koalici s tím souhlasí. Tady jsem našel článek, že třeba Piráti jsou proti. Což je teda docela zajímavé, protože vlastně navrhuje jejich kolega Stan. Oni ze Stanu oni kandidovali spolu, Pirstan, a Piráti s tím nesouhlasí. Což by na první pohled mohlo vyvolat dojem, že to je dobré, ale na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že těch Pirátů, že jsou, že, je to jenom, že jsou to jenom čtyři poslanci. Tak a poslední věc z aktualit Řeknu vám o těch šílených plánech aktivistů, jak jsem vám to slíbil minule. Rozdělím to na dvě části. První sdělím teď, tu druhou příště, protože těch nápadů je tolik, že to tady nechci jakoby sekat rychlostí kulometu. Takže jedeme. První v dopravě. Přídělový systém na soukromou spotřebu benzínu a nafty na 500 litrů na osobu, na rok. Bezplatná místní dálková veřejná doprava. Absolutní přednost pro cyklistickou a železniční dopravu. Zbourání mnoha silnic a nálnic. Zákaz výletních lodí. Zákaz níklon, nízkonákladových leteckých společností. Zákaz všech letů do 1000 km a nad 3000 km. Zákaz letů v biznis a první třídě. Uzavření většiny letišť. Jdeme do druhé kategorie klima. Snížení emise skleníkových plynů v EU na nulu do roku 2035. Zákaz palmového oleje a všech produktů vyrobených v důsledku odlesňování. Zákaz kácení lesů. Výzva k výsadbě stromů. Zákaz rozdělávání ohňů, grilování, pálení polních plodin a zahradního odpadu. Pokračování v redukci armády. Společnost zavedení podmíněného základního příjmu. Maximální příjem ve výši desetinásobku minimální mzdy. Vysoké dědické daně a daně z majetku. Případně zastropování maximálního povoleného bohatství. Daň z oxidu uhličitého ve výši 5% ročního příjmu za každou tunu, která překročí spotřebu dvou tun na osobu. Zákaz soukromého zdravotního pojištění. Pečovatelské a ošetřovatelské služby by měl nabízet pouze stát. Komunikace. Založení organizace na podporu v hledu do změna nutnosti radikálního jednání. Radikálního jednání. Drastické omezení svobody jednání IT společností. Zvláštní fond pro výzkumné instituce a realizaci nouzového programu. Zaměření výuky a výzkum na vědu a přežití. Vědu o přežití. Vědu o přežití. No a do toho... Příštího dílu si nechám. To se máte na co těšit. To jsou opravdu jako bomby. Bydlení, práce a ekonomika, výživa a zemědělství, to bude opravdu výživné, a finanční sektor. Takže to zazní příští, aspoň se máte na co těšit, a my jdeme na ochranu spotřebitele. A jak jsem slíbil, v této části vám řeknu o zmírnění podmínek pro hypotéky. Tam doposud vlastně fungovaly tři takové podmínky, ty zkratky si pak případně najděte. Důležité vědět, co oni znamenají. LTV, DTI, DSTI, DSTI. Jedna znamená hodnota toho úvěru ve vztahu k hodnotě té nemovitosti, té LTV. To může být maximálně 80 u lidí, kteří jsou mladší 36 let, u těch žadatelů 90 to zůstává. To DTI znamená, že to je vlastně celkový dluh žadatele vyjádřený v násobcích jeho čistého ročního příjmu. Zase je to dělené do 36 let a na 36 let je to 8,5 násobek maximu, maximálně toho ročního příjmu. U, u lidí, u žadatelů do 36 let, 9,5 e, násobek. To také zůstává stejný. Co se změní, je to DSTI, což e, znamená vlastně ten poměr e, čistého příjmu ne, nebo poměr té splátky k příjmu e, v tom měsíci. E, u těch osob, které jsou starší než 36 let, je to 45%, u mladších 50%. A, a Česká národní banka právě tenhle tu podmínku úplně zrušila, protože ten počet těch hypoték výrazně klesá, takže vlastně zmírňuje ty podmínky pro ty žadatele. Takže i nadále platí LTV a DTI. Tak, tak to je základní první informace. Těch žádostí o hypotéky i vzhledem k těm vysokým sazbám a vysokým cenám nemovitostí je velmi málo. Ten pokles je za mě drastický. Druhá informace, ptáte se na to dost často, tak tady na to odpovím. Co se děje s novelou insolvenčního zákona a s hromadnými žalobami? Tak novelu insolvenčního zákona, to je to zkrácení doby o z pěti na tři roky u těch podnikatelských dluhů. To je to, co musíme my přijmout z hlediska Evropské unie. Tak zatím vláda do poslanecké sněmovny neposlala, stejně tak ani ten institut. Hromadného řízení, ty hromadné žaloby. Mluví se o tom, něco je v systému, je tam k tomu řada připomínek, ale v poslanecké sněmovně to zatím není, takže my to zatím neprojednáváme. Jo? Ne, ani neproběhlo, tudíž neproběhlo, ne ani, ale neproběhlo první čtení. Za mě je to dáno tím, že vláda v těchto obou věcech není jednotná. To znamená, že. My stále čekáme, v jaké podobě nám to pošle. V momentě, kdy my budeme probírat novelu insolvenčního zákona anebo ty hromadné žaloby, tak určitě vás tady o tom budu informovat přesně po těch jednotlivých čteních, včetně různých pozměňovacích návrhů. A my jdeme dál. V této rubrice začnu s právou, kterou bych nazval politicky korektní plavky. Podívejte se na to. Adidas představil novou kolekci dámských plavek, nicméně je předvádí osoby, jak se píše v názvu toho článku, z Boulí v rozkroku. Německá společnost Adidas představila v rámci nadcházejícího měsíce hrdosti novou kolekci dámských jednodílných plavek. Předvádí je však osoby, které se zdají být vzhledem k chlupaté hrudi a Boulím v rozkroku na první pohled jako muži. Adidas se k tomu vyjádřil, že vlastně tam jako nepopsal a neuvedl, jestli to je muž, žena nebo transgender osoba nebo dokoliv další, ale pouze o to, že jde o oslavu, oslavu sebevyjádření a představivosti a neochvějné víry, že láska spojuje. Tak si nechci každý o tom udělat obrázek sám. Já opravdu nevím, kde to skončí. Jako samozřejmě je to soukromá firma, může tam dát jakoby cokoliv. Jenom mě, jenom mě, přijde, že už je toho moc, už se, už se to přehání a, a já musím říct, že i při pohledu na, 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 tu fotku, tak já jsem z toho, já jsem z toho takový smutný, abych, abych řekl pravdu. S tím souvisí druhá věc, tady bych zase řekl, že to nekorektní obrázek, který jste mi poslali takový zábavný. Jak se chová muž v obchodě a žena v obchodě? Tak muž v obchodě tam vejde, vidíte, projde kolem toho jednoho regálu, něco koupí, vyleze u pokladny, jde pryč. Ta žena, ta se tam otočí asi 37krát, jak vidíte, jak je to počmárené a teprve poté vyjde ven. Nekorektní je to proto, protože to vlastně eh, eh, jakoby eh, podtrhává ty stereotypy, že muži jdou do obchodu, že jo, jenom pro tu jednu věc a odejdou, zatímco ty ženy jdou pro tu jednu věc a nakonec e, výjdou s celým košíkem. E, mně to nicméně přijde celkem trefné z hlediska praxe. E, abych navázal na ten, na to předchozí téma, tak bych skoro je ve vzduchu otázka, abych se zeptal, že to jsou muži v obchodě ženy a jakým způsobem by tam mezi těmi regály chodili třeba transgender osoby. Že to by ještě příště mohl někdo takový obrázek udělat. No nic, no a my jdeme na dvojí metr. této rubrice mám pro vás připravené dva aktuální dvojí metry. Takže vidíte, že tady se to nikdy nevyčerpá. První. Minister zdravotnictví Válek. Jsem si stoprocentně jistý, že mezi zdravím Čechů a spotřební daní na alkohol je nulová souvislost. Bavme se o teorii závislosti. Tak, to řekl. No a tweetoval to Jakub Steiner a k tomu dal nějaké vědecké poznatky, v tom svém vláknu, že to tak samozřejmě není. No a mě tady zaujal tweet Luďka Staňka, který není žádný oblíbenec hnutí Ano, nebo nemá rád hnutí Ano, ale on řekl úplně přesně: Hele, tohle kdyby řekl někdo od Babiše, tak tu hoří Twitter. A jen zdůraznuju, že je to minister zdravotnictví. Přesně. On vlastně popsal, aniž by uvedl to dvouslový dvojí metr, to je ten dvojí metr to říct ministr zdravotnictví ve vládě hnutí ano, tak hoří Twitter. Ale tady nic nehořelo. Prostě to prošlo, jede se dál, pan ministr dál exceluje, ať už jde o léky a jejich nedostatek v lékárnách, tak pak i o tyto e, zajímavé, nevšední, e, za mě nesmyslné myšlenky a názory. Tak. Druhé téma, blahopřání tureckému prezidentovi Erdoganovi. Dvakrát jinak. Nejprve mu e, popřál Andrej Babiš. To vidíte tady v tomto tweetu. A hned se spustil Bengál, že se blahopřeje diktátorovi a já nevím, kdo ví, co všechno. Jakoby se zapomnělo, že Turecko je členem NATO například. A že ctíme svobodné volby. Půl den poté ale blahopřál Petr Fiala. To vidíte v tomto tweetu. A najednou už byl klid. Jo, najednou už mu to nikdo nevyčetl. To byl vlastně dvojí metr během jednoho jediného dne. Ano, je pravda, že Andrej Babiš tam má o jednu e, větu navíc, že vlastně přeje Turecku, že si v těch těžkých časech e, nemohlo vybrat lépe. Ano, to je ta jedna věta navíc. A pak je tam to blahopřání, které je stejné. No a na tomto právě vlastně ty kritici, když jsem tam upozornila ten dvojí metr, tak na tomto prosím pěkně postavili. Mezi jinými jsem si vybral mého oblíbence Petra Honzejka. Vážně? Jistě chápete rozdíl mezi povinnou formální gratulací a vtíravou oslavou moudrosti tureckého lidu. A máme to tady. Premiér, jak si povinně... Formálně gratuluje, zatímco opoziční politik nemusí psát vůbec nic, takže to píše jako navíc, a píše to e, jakoby vtíravě a oslavuje moudrost tureckého lidu. Tady vidíte, že vlastně stačí jedna věta, jedno slovo, a u, u vlastně totožné věci skutečně ten dvojí metr tady běží. Oni se ani nezačervenají a ještě vlastně v tom dál pokračují v těch argumentech. Přitom ten princip je jednoduchý. Někde proběhly volby, my akceptujeme, respektujeme ty výsledky, i když se třeba to nemusí někomu líbit, ale pokud jsou to svobodné volby, tak my to respektujeme a poblahopřejeme. Každý nějak jinak, někdo rozvitou větou, někdo tam nechá jenom to základní, někdo tam k tomu něco přepíše protože Andrej Babiš se e, s Erdoganem zná, několikrát se viděli, tak tam prostě napsal o jednu větu navíc. A kdyby vyhrál ten správný, tak je potřeba mu ale popřát. A tam by naopak zase bylo, jak to, že lídr opozice nepřeje vítězi toho, těch voleb v tom či onom státě. Takže úplně krásné dvojí metry v přímém přenose. V přímém přenose. No. Vidíte, ono se to nevyčerpalo, já už mám dokonce připravené některé na příští týden a to nevím, co se odehraje tento, takže to je nevyčerpatelné téma a my jdeme na poslední část tohoto videa. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí a tentokrát komentář politika, nebo respektive bývalého politika. Jan Farský, to si poslechněte, to stojí za to. Zrušení superhrubé mzdy byl nezodpovědný krok, ve špatnou dobu a bez plánu, jak pokrýt ten obrovský výpadek. Byla to past od Ano, do které se chytila ODS. Teď je v pasti celá koalice. A mimochodem, když se rušila, mělo to být zrušení jen na dva roky. A to je tedy tweet týdne, vážení přátelé, protože sice rukou nerozdílnou proto hlasovalo Ano ODS a SPD, ODS to dokonce měla ve volebním programu, co si vzpomínám. Ale aby Jan Farský zastan nenaštval svoje kolegy z ODS, kteří mají ministra financí a premiéra, tak on řekl, byla to past od ANO a neskušení borci z ODS, z nich někteří jsou v poslanecké sněmovně skoro 30 let, tak se chytili chudáci do pasti a hlasovali pro. To už opravdu to nemyslí ty politici vážně. Tohle to i krásně zapadá třeba do dvojího metru. Tohleto téma znovu. Dva subjekty proto hlasují, jeden to ale vymyslel jako past a ten druhý je tam jako omylem. Takže dokonce jsou ty koaliční politici schopni obhájit toho svého partiáka, aby na ně nemuseli nasazovat, že se zrušila mám mzda a je tam nějaký výpadek v příjmech státního rozpočtu, tak aby je nemuseli nasazovat na svého partnera, který má ministra financí a premiéra, tak vymyslí takovouto konstrukci. Takže se nedivte, že jsem to jsem vybral jako zajímavý, nevšední komentář. A v zásadě to, to dalo by se to dát jako i takový královský dvojí metr. Že když uvidíte hlasovat poslance ano s, s někým jiným u stejné věci, tak to nemusí být stejné. Protože zatímco my jsme vymysleli pas, tak ten druhý se nechal nachytat. Protože tam je asi nový úplně. Zřejmě tam poslanci ODS tam byli neskušení sami. Tak... Takže to byl komentář. Já se zase s vámi rozloučím obrázkem, který jste mi poslali. Teďka naštvu určitě spoustu aktivistů, ale co se dá dělat. Je to o té posvátné krávě, často o tom tady o tom tématu mluvím. A tady vidíte, že jsou vlastně v této chvíli tam vyobrazeny čtyři. Jednak to bylo to očkování proti covidu, Ukrajina, trans, to je, to je míněno to téma té politické hyperkorektnosti, klimatické změny, tomu jsem dneska věnoval část aktualit, tu druhou část, jak jsem řekl, to bude příště. Tak, takže touto posvátnou krávou se pro tentokrát loučím. Děkuji za, vaše, za vaši pozornost, za vaše podněty, za vaše komentáře. Pokud se vám ta videa líbí, klikněte dole na odběr a opět za týden na viděnou a naslyšenou.